Evo, prosím tě, podala bys mi sůl? To jídlo není vůbec slané. Na, tady je. A budeš chtít ještě něco? Dala bych si něco sladkého. Já si dám zmrzlinu s ovocem. Ta je moc dobrá. Nechceš taky? Chtěla bych spíš něco s čokoládou. Tak já zavolám číšníka, ať nám přinese lístek.